Dobrý den, milí diváci. Vítám vás u sledování deníku z jihovýchodní Moravy. Zlín by se během několika let mohl dočkat nové nemocnice. Jelikož je stávající zastarala a náklady na opravu by byly příliš vysoké, byly vybrány dvě lokality vhodné pro novou krajskou nemocnici. Prostranství o rozloze přibližně 5 hektarů ve Zlíně Malenovicích mezi obchodním centrem a sídlištěm nebo stávající areál krajské nemocnice Tomáše Bati. To jsou dvě vybrané lokality pro výstavbu nové nemocnice. Odborníky preferovaná je lokalita v Malenovicích, a to z lepších dopravních i prostorových možností. Takže v této proluce, která je plánovaná pro další výstavbu případně nějakých obchodních center, tak tam s ohledem na dopravní dostupnost a všechna kritéria, která nemocnice má mít, tak tam tato lokalita byla vytipována jako nejlepší pro výstavbu nemocnice. Lokality byly přitom záměrně drženy v tajnosti. Zlínský kraj má nepříjemné zkušenosti se spekulanty, kteří při stavbě trasy dálnice D55 potřebné pozemky vykoupili a celou výstavbu brzdili. Ty dvě nejdůležitější lokality, které vychází z tohoto záměru, tak ty jsme nikomu nezdělovali. Ve chvíli, kdy to bylo jasné, což se stalo minulý týden, tak jsem napsal dopis jednotlivým vlastníkům daných lokalit, aby věděli, že od nich chceme koupit jejich pozemky a chceme tam postavit nemocnici a chceme jim dát dobrou cenu a cenu pro všechny stejnou, a aby tedy nikomu ty pozemky neprodávali. Budoucí nemocnice, jejíž stavba by mohla začít za 2 roky, je plánovaná do jednoho objektu. Monoblok je v současné době trend výstavby nejmodernějších nemocnic, ve kterém lze zajistit ideální přesun pacientů i personálu. Udělat novou nemocnici vychází z toho, že ta stará je skutečně v tak špatném technickém stavu a stojí nás opravy tak ohromné peníze každý rok. Navíc je to, řekněme, velmi nekomfortní pro pacienty, že ze všech těchto důvodů, především tedy stavebních, ale i odborných, je potřeba postavit nemocnici novou a neopravovat starou. Vedení kraje nyní čeká jednání s majiteli pozemků. Parcelu by kraj rád odkoupil o velikosti 5 hektarů a její cena by měla být asi 100 milionů korun. S ohledem na případné komplikace, zhoršenou dopravní dostupnost, problémy s parkováním i finanční nákladnost, je oprava současné nemocnice vnímána spíše jako záložní plán. Zlínský kraj podpořil projekt Obědy do škol. Téměř 1 milion 500 tisíc korun půjde na zajištění obědů pro děti ze sociálně slabých rodin. Školákům už brzy skončí prázdniny a usednou znovu do lavic. To si uvědomuje i Zlínský kraj, který schválil projekt Obědy do škol. Přestože se domníváme, že sociální dávky by měly být jednodušší, tak přesto jsme podpořili projekt Obědy do škol, protože tam je 100% dotace, kterou dostáváme od ministerstva. Přestože jsme s radními dost diskutovali, zda vůbec takové dotace tady chceme. Nakonec se radní Zlínského kraje rozhodli, že projekt podpoří. Proto téměř 1 milion 500 tisíc korun půjde na zajištění obědů dětí. Jejichž rodiče mají takovou finanční situaci, že by jim, řekněme, nemohli zajistit teplé obědy ve školách, takže tady tímto se touto částkou se ti, kteří se přihlásili, tak budou tyto obědy dostávat. Děti ze sociálně slabých rodin mohou využívat projekt už od září. Jedná se zhruba o 260 školáků. Osloveny byly všechny mateřské i základní školy ve Zlínském kraji. Zájem projevilo 30 zařízení. On ten projekt už je to asi rok teď, ale teďka od září se rozběhne v takovém, řekněme, plném režimu. Jestli bude přichystaná dotace vyčerpaná, záleží především na ochotě rodičů děti do projektu přihlásit přes úřad práce. Podmínkou je navíc pravidelná školní docházka. V přízemí plicního pavilonu Uherskohradišťské nemocnice je od začátku letošního roku nově otevřená ambulance alergologie a klinické imunologie. Zájem o vyšetření je velký a péčí lékařů prošla již více než 100 nových pacientů.
Nová specializovaná poradna pomáhá lidem vypořádat se s alergiemi, a to jak s určením jejich typu a léčbou, tak i prevenci a zvyšováním povědomí o tom, jak nepříjemné příznaky alergie zmírnit. Jelikož jsem původem pneumolog, tak prvotním zaměřením je došetřování astmatických pacientů. Jsme zaměřeni hlavně na respirační alergózy, na respirační alergická onemocnění. S alergií se v současné době potýká již 30 až 35% populace. Na vzestupu jsou všechny druhy alergií. U dětí jde často o potravinovou nesnášenlivost. Za to stojí nadměrné užívání antibiotik, vysoký standard hygieny a dezinfekce i strava. Alergie v současné době tedy jsou na vzestupu, to byl i důvod otevření naší ambulance. Ta příčin zřejmě je mnoho, souvisí ve valné míře s naším životním stylem. Lékařem alergologické ambulance je Arnošt Sobol, podle kterého je odhalení příčin alergické reakce mnohdy až detektivní práce. Samotné pátrání po příčině je často zdlouhavé a vyžaduje trpělivost a spolupráci pacienta. Základem každého medicínského úspěchu je rozhovor s pacientem a vyšetření pacienta, čili v alergologii tohle platí dvojnásob, tak nezbytný je důkladný pohovor s pacientem, rozbor jeho klinických obtíží a hlavně časových sousledností. To je asi první základ a následují vyšetření klinická, jako je kožní, vyšetřování kožní reaktivity a potom alergologické laboratorní vyšetření. Nově vzniklá ambulance se zaměřuje zejména na dospělé pacienty s dýchacími problémy. V provozu je každé pondělí od 8 do 3 hodin. Pro děti je k dispozici podobné zázemí v přízemí budovy F v rámci ambulance alergologie a klinické imunologie dětského oddělení. Pavel Šupina je novým členem Slováckého divadla. Angažmá získal přímo po studiích. V současnosti zkouší roli Jeníka ve hře Fidlovačka. Slovácké divadlo se rozrostlo o nového člena, kterým se stal Pavel Šupina, pocházející z nedalekého Bánova. Herectví ho lákalo od dětství, do Slováckého divadla jezdil už jako kluk. Atmosféru si tak donedávna užíval jen z hlediště. Jsem byl jenom zvyklý na to, že jsem tam vždycky seděl a říkal jsem si, tyjo, to je super a třeba bych se tam někdy mohl ukázat. A ono se to pár let jako na to splnilo. A nějak tomu nemůžu ještě uvěřit. No. Pavel vystudoval střední průmyslovou školu v Uherském Brodě obor strojírenství. Poté se hlásil na vysokou školu. Byl však neúspěšný a rok pracoval ve stavebnictví. No a pak jsem si řekl, že k těm přihláškám připojím ještě herectví. Co kdyby jako náhodou jenom tak to zkusit? Jsem se zeptal mamky, co kdybych to zkusila, mamka? Jo, zkus to! A ono to vyšlo. Já jsem tomu jako nemohl nějak uvěřit a pak jsem strávil krásné 4 roky na JAMU, které mě posunuli až sem. Přímo po absolvování Janáčkovy akademie muzických umění v Brně dostal příležitost ve Slováckém divadle. Kariéru začíná hrou Fidlovačka, ve které se zhostí role Jeníka. Než jsem se nějak jako otrkal, tak mi trvalo, než jsem našel nějakou svobodu a doteď jako nemám, protože pořád si říkám, co, dělám to dobře, dělám to špatně nebo ne, ta hlava mi jede, ale úplně zbytečně a potřebuji vypnout, tak si myslím, že ještě tak týden a dva a možná do premiéry se to podaří nějak jako srovnat a budu v pohodě a sedne mi to. Jako věřím v ty vyšší síly a v ty zázraky, které mi pomůžou. V posunu mu pomáhá také stávající kolektiv, který ho přijal. Přivítání bylo ze strany herců vřelé a přátelské, tak jak Slovácké divadlo zná z hlediště. Vždycky na mě šla taková zvláštní aura. A říkal jsem si, tyjo, to je super, tam jako ten divák chce být s těmi herci na tom jevišti vlastně a to samé bylo i tady. A tak se pořád cítím a jsem rád za každého, s kterým můžu zkoušet. V současnosti čerpá zkušenosti od kolegů, s kterými stráví rok a poté se uvidí, zda v Uherském Hradišti setrvá nebo získá angažmá v jiném divadle. Během celého léta patřily všechny prostory střediska volného času v Hodoníně příměstským táborům. Na závěr se tu ozývala hudba a taneční kroky. Poslední 2 týdny prázdnin ve středisku volného času byly taneční. Své soustředění tu měl soubor Klasik a kromě toho se mohly první taneční kroky naučit děti, které se přihlásily na příměstský tábor. K
naučili se hýbat, to je základ, jo. Jsou tady teda i děvčata, které chodí do moderního tance, do streetu, nebo tady máme i jednu slečnu, která chodí do latinskoamerických tanců. Ale tento tábor je zaměřen tak všeobecně, takže tam je moderní tanec, je tam salsa, je tam vlastně, teď jste mohli vidět tu pomádu, takže něco i z toho rock'n'rollu a děti se prostě, chceme, aby se děti naučili hýbat, aby začali vnímat trošičku muziku a myslím si, že tak z větší části se nám to podařilo. Na táboře byly děti ve věku od 6 do 11 let, celkem se jich přihlásilo 36 a pochopitelně převažovala děvčata, nechyběli tu ale ani chlapci. Přihlásil jsem se na taneční tábor, protože mamka to někde objevila a ví, že mě tanec baví, že tancuju aj doma. Že se většina dětí naučila zvládat základy tance, mohli vidět rodiče na závěrečném vystoupení, na které si děti připravili nejen pomádu, ale i salsu a hip-hop. Kromě toho tancování samozřejmě byly hry, soutěže, byli jsme se podívat tady na té 3D prolézačkách UZO, byli jsme na koupališti, takže té zábavy byly. Měli jsme hasičský den. Příměstské tábory organizovalo středisko volného času celé prázdniny ve svých prostorách na náměstí Bohuslava Martinů na Horních Valech i v ekocentru Důbrava. Navíc připravilo pobytové tábory ve své základně Littner u Bzence Přívozu. Zájem dětí a rodičů byl velký, takže nejčastěji byly tábory zcela zaplněné. Kyjov nabídl v průběhu léta množství větších či menších koncertů. Své písně zaspíval před radnicí i mladý hudebník Erik Veverka. Ty to dobře víš, proto pláčeš, radši si to zapiš do svýho snáře, že vědomě tě nenávidí, ale nevědomě miluje. Erik Veverka už má za sebou i první pěvecké úspěchy. Vyhrál například diváckou cenu v soutěži Kyjov má talent a dostal se také do finále celorepublikové soutěže Folkový kvítek, kde skončil celkově třetí. Protože jsem to absolutně vůbec nečekal, prostě bylo to z čistého nebe. Ještě k tomu jsem tam měl nachlazený, takže jednu písničku jsem tam téměř odmluvil a u refrému jsem musel požádat publikum, aby mě s ní pomohla, i když to dopadlo hodně špatně. Ale jako zase to byla další dobrá zkušenost. I když uspěl na folkovém kvítku, nepovažuje mladý zpěvák sám sebe za čistě folkového. Snaží se o modernější podobu tohoto stylu. Ten tvůj pár očí je můj pár příběhů. Nedovolím, aby se mříže dále do běhu. Nechci tu dál jen tak stát, se aspoň přes bříže objímat. Já nejsem ten klasický folkař, vlastně snažím se dělat takový moderní folkrock, něco do stylu Tomáše Kluse. Trošku mu fušu do řemesla, ale myslím, že mu to nevadí v tomhle tom ohledu, protože zatím nic moc neumím. Podobně jako jeho vzor snaží se i Erik o vlastní tvorbu. Hraje a zpívá zásadně své autorské skladby a stejně tak tomu bylo i při sobotním vystoupení v Kyjově před radnicí. V Kyjově vystoupil mladý zpěvák i s doprovodem, který by se měl v blízké době rozšířit na trio. S tím by v příštím roce mohl zamířit do dalších soutěží. Náměstí míru ve Veselí nad Moravou ožije. Bude se tam konat sportovně laděná akce. Lidé budou mít možnost vyzkoušet si různé aktivity od pondělí do pátku. Běh, pouliční fotbal nebo streetball. V minulém roce proběhl v areálu Sokolovny sportovní den, který přilákal zástupy návštěvníků. Proto se organizátoři rozhodli, že akci zopakují ve velkém. Naše myšlenka je přesunout ten sport blíže lidem, do centra, do města, takže jsme využili, nebo chceme využít náměstí míru a tu myšlenku zrealizovat tady právě na náměstí. Od pondělí 3. až do pátku 7. září to tak bude na náměstí míru žít. Pro zájemce bude přichystaný dopolední i odpolední program. Prostor se zaplní několika stanovišti, na kterých si lidé budou moci vyzkoušet celou řadu sportovních aktivit. Budou moci využít sportoviště na malý fotbal 3x3, sportoviště na basketbal, sportoviště na volejbal a všechny tady tyhle sportovní akce budou provázány s kulturním programem. V rámci akce se představí například skupina Voxel nebo zpěvák Jakub Ondra. Událost podpoří svou přítomností také všechny veselské kluby. Ve městě působí 18 sportovních oddílů, ve kterých je registrováno více než 1500 členů. Jsem velice rád, že právě zástupci těchto sportovních oddílů přišli s aktivitou nebo s takovou iniciativou, že by chtěli prezentovat a ukázat vlastně všem občanům města to, co dělají v průběhu roku. Veselí v pohybu má přilákat nejen děti, ale také dospělé, kteří mají kladný vztah k sportu. Organizátoři chtějí z akce udělat do budoucna tradici. Dnes to byla již poslední zpráva. Přeji vám hezký zbytek dne a na viděnou se těším zase příště.